Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze hry Astride. Na tuhle hru už jsem videjko točila, je to hodně docela dlouho dozadu, ale tahle hra je stále ve vývoji a budu ji natáčet asi vždycky, jak jako si vzpomenu, že ta hra existuje, protože ono samozřejmě trvá, než do té hry přijdou nějaké nové věci, takže já to budu zapínat fakt jako po delších intervalech a vždycky se podíváme, co je nového, co tam minule nebylo. Každopádně minule, když jsem to natáčela úplně poprvé, tak tady bylo jenom jízdárna, kterou teď teda vidíme za náma. A byla tu jízdárna, kde byly jenom skoky. Pokud si pamatuju dobře, nebyly tam tyhle kavalety po zemi. A nechodili jsme jako člověk jakoby mimo koně. Jezdili jsme čistě přímo na tom koni. A teďkom teda jsme se zjevili takhle vedle koně. Tady spirita můžete znát už z prvního videjka. A výběh je teda, nebo ohrada je teda otevřená a máme tu už i krajinku. Musím říct, že ta krajinka vypadá celkem hezky, takhle na první pohled. Možná, když přijdeme zblízka k těm kytičkám. Jo, jsou to prostě jenom uh, placky. Jo, nejsou to žádný 3 d kytičky, což je škoda, protože jakože na dnešní dobu, no, každá lepší hra toho tak má, že jo. Ale to je jedno, to je jedno, tady asi se budou hodně zaměřovat primárně hlavně na toho koně a možná třeba to i do budoucna upraví, těžko říct, třeba to je jenom první náhled takhle a ještě se ta krajinka bude přepracovávat. Já jsem se nedívala, co nás čeká a co vlastně do hry přišlo, chci si to tak jako tady proskoumat sama. Jdeme na koně, Oh, a už tu máme i jezdce a jsem hodně zvláštní figurína. Kde mám vlasy? Já chci vlasy. A ani úzdu nemá ten kůň. <laughs> ten kůň furt nemá úzdu. OK, nevadí. Vypadá to zatím zajímavě. Přejdeme teda, já už si nepamatuju, jak se to ovládalo, tyjo. Já už jsem to úplně zapomněla. Přejdeme. OK. Tak, teď tu mámečky, Pojďme se na rozcestník, hele. Stoj, stojí, stojí, Takže máme tu, tam cestu nějak k vodě a tady teda máme riding arenu s drezurou. Takže já bych se šla nejdřív podívat tady takhle k tý, ježiš, počkat, já jsem fakt zapomněla, jak se to ovládá. A ah, shiftem, ano, shiftem, shiftem. Uh, podíváme se nejdřív tady takhle, oh, můj bože, tam jsou překážky na cestě. Ok, ok, tam je to takový holý, ale, ale jo, aha, tady už, už nám tu skáčou, už nám tu skáčou, já si vůbec nepamatuju, jak se to ovládalo. Je, to bude fejlík, hela, to bude fejlík, já nevím, jak se to to... O, já to přeskočila, tak to jsem fakt jako nečekala, protože si pamatuju, mám pocit, že jsem tady hodně jako bojovala s těma skokama. Já zkusím skočit dří, nebo nevím, později? Uh, jo, myslím si, že bych tímhle skokem bych se na zadní, tu přikážku schodila, ale <kly> uvidíme. Hele, počkat, pojďme tady třeba, pojďme sem, takhle. Uh, je to minimálně fakt jako hezký, tady ta, tady ta louka se mi strašně líbí. Zkusme to tak, A, ah, to už bylo lepší, to už bylo lepší, OK. Takže asi. OK, asi lepší skákat dřív. Já jsem jako <coughs> se snažila skákat do toho zeleného, ale když skočím do toho zeleného, ah, tak to bylo taky takový jako kryplavý. To jsem zase pozdě, OK, to jsem zase pozdě. Zkusíme si trošičku jako rychlejš, jo, OK, tak to se nám nepovedlo a nevím vůbec, jak toho koně zastavit. Já jsem nic neudělala. <laughs> já jsem nic neudělala. Ok, tak to bylo velmi, uh, velmi zajímavé. <laughs> Dobře, uh, pojďme skočit hodně dřív. Hmm, já bych si tady to chtěla vychytat, ale asi si to spíš vychytám mimo kameru, protože zase nechci nějak extra dlouhý videjko a ještě nás tam čeká jízdárna, takže já nevím, jestli teďkon. Já nevím, já i když skočím v tom zeleném, tak mám zadníma nohama, že bych jako se razila tu překážku. A když skočím jakoby... <laughs> v oranžovém, teď jste to právě viděli, jak to vypadá. Počkat, tu máme rozcesník zase. Forest Trail. Ok. A když jsem skočila právě před tou oranžovou, tak... Uh to zase tak jako ten kůň těma placema narazil do té přikážky a pak, nevím, nevím, je to zajímavý. Uh, nevím, jestli už to má jakoby nějak víc promakaný, nebo jestli to je fakt ještě, uh, že na tom hodně pracují, nebo že na tom je hodně práce. To nevím. Asi by jsem to i věděla, kdyby jsem si ty jako novinky uh, četla a ty informace, které ohledně toho vydávají, ale já jsem prostě strašně líná si to překládat. Hele, pojďme se podívat tudma, Pojďme se podívat tu dma. Tady máme teda tu, tu jízdu, tu halu. Jsou tam překážky. Tam máme zase rozcestník a vidím drezurní písmena tam vzadu, pokud se nepletu. Jo, tak ono to je takhle zvlášť. No tak to mě poto. Ty kytičky jsou, takhle ty kytičky. Kam ten kuň, stůj vole. <laughs> Také ty kytičky z dálky když se na to podívám takhle odsud jsou fakt strašně hezký je to hrozně hezká ta krajinka ale když se na to podívám takhle zblízka <laughs> vypadá to zvláštně každopádně teda uh, pojďme se podívat počkej tady je ještě nějaká ohrada ale ježiš já nevím kam dřív... a tam je jaká studula oh, já nevím kam dřív to je neuvěřitelné dobře pojďme do té jízdárny ta byla dřív po cestě pojďme sem tak, uh, tady lens, tu, lens, tu část znát můžeme, akorát trošku jinak. Nebylo to, že jsme si do ní museli dojet, bylo to, uh, myslím si, že hnedka naproti té jízdárny, kde jsme začínali, té venkovní. Tu máme teda takovou nějakou klubovnu, tady je Sedlovna, tady jsme si chystali koníka. vlastně, pokud si pamatujete to první videjko. Uh -huh, teď jsem tady hlavou škobrtlavou rám. OK, a tady máme teda parkour, takže zkusíme si překážky v hale, jestli budou třeba i nějak jako padat. Teď si... Ale tak jako z toho klusu jsem si tu překážku dala fakt hezky. Ty počkat, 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 počkat. Já chci ještě jednou klusovou. Nedělej mi tu žádný piafy, nebo co jsi to teď prováděl. pojď do, pojď do klusu. Hej, mě vůbec neposlouchá? Proč mi teď ten shiftny? Ať, A, ne, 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 ano, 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 zkusme to, zkusme to takto. To je, sice to není klus, ale... Hele, na těch... Na těch klasických parkourových překážkách ty skoky vypadají fakt strašně pěkně. A já nevím, jestli to je tím, že jedu prostě jiným chodem. A ah, dobře, hmm, dobře, je to chodem. <laughs> Jsem chtěla říct, že si nemají vychytaný jakože nějak tyhle ty překážky víc než ty... Ale jo, dobrý, tak je to chodem, akorát se teda člověk musí naučit. OK, tohle se teda hala, tady, tu známe už z minulýho videjka, akorát teda byla jinde posazená, to se teda přesuneme teďko... Hele, tady kruhovka bude rychlá asi, přesuneme se do kruhovky. To vypadá čistě jenom jakože na lonžování. OK. Tady ten chod je úplně, já ho miluju, bože, to já ho miluju, fakt ho miluju, ten je fakt úplně bombastický. Strašně hezky se mi na toho koně takhle kouká. Tak, uh, pojďme se podívat teď teda tady doprava na tu drezuru. Já to jsem strašně zvědavá, jestli tady už třeba budou nějaký úlohy. Tady jsou dva zámečky a jeden, jedna tata bez zámečků, tak jestli tu bude nějaká úloha nebo něco, oh, váži, uh, uh, můžeš prosím souvnout, já mám teďko fakt hodně blbej, <laughs> ježíši Kriste. tak zkusíme si teda uh, tadyhle úlohu LC1 a o oh, můj bože, No to jsem zvědavá. Ježíš, to bude fail. Spirite, budeš mě poslouchat, ne jako před chvilkou nahoře výzdárně, jak si nechtěl naklusat. Klus? Já ti říkám klus. Ma <laughs> nechce. Tej, a už, už kluše, už kluše, ale to už je asi pozdě. Asi, já si myslím, že mám tím klusem jakoby projet. Dáme. <těji> jsi retard, spirite. Pojď, pojď, hop. To asi nemáme. A jo, ono se to dá, dobrý. <těji> Nikdo nic neviděl, teď začínáme, jo? Ale však klušu. Proč mě to nevzalo, když klušu? Jak, klušu? Že klušu? Řekněte mi, že klu. <coughs> Spirit půjde asi do salámu a nahradí ho teda jiný koník. Hele, pojďme, pojďme na úplný začátek. Pojďme. Uh, trošičku potřebuju rozjezd, jo? Potřebuju rozjezd, protože můj kůň absolutně jako ignoruje veškerý moje povely. <laughs> Tak, tady se zastavíme, úplně se zastavíme. Spirit, ani se nehneš, nebo ti já ti picnu kus masa do guláše. Uh, pojďme přejít. Ne, to už ne, toto... To. No tak toto to nevím, jestli je klus. Hele, pojďme zkusit, pojďme zkusit tohle to. Jo, já si myslím, že to je klus. Já si myslím, že klušeme. A teď se teda uvidí, zda správně prosím. <laughs> já nevím, co tu mám dělat. A počkat, hele, tak, tak dobře, pojďme klusat a tam je vzadu. Je taky trot, takže možná to nemá zmizet, možná to tam má zůst. A ne, ono to, to předtím to tu nebylo, že? Na to uvidím zase až ve střihu. A kam mám je doleva, doprava, co já vím, kam mám jet? Já, já, já nevím. Tamhle, no to jsem to teda... <laughs> to jsem to teda řízla pěkně. Dobře, pojďme se soustředit trošku, už vidím ty linie, podle kterých máme jezdit, takže pojďme jakoby opravdu, opravdu se koncentrovat na tu jízdu, protože... Tamhle je volk, takže tam musíme přejít do kroku. No to jsem na nás teda fakt jako zvědavá když jsme tady bojovali s klusem. Ale jo, fakt to zmizelo. OK, tak OK, OK. Wow, oh, viděli jste to? Viděli jste? Viděli jste ten profesionální vok, která láž jsem se spotila. čurky po čele mi tečou. <laughs> Jaj, bože. Já jsem teď zvědavá, jak s našimi schopnostmi naklušeme, protože ten klus byl opravdu jako A to jsem ale nacvalala. Pojď klusat, vole. Ah. Mohl by si, prosím... A ah, kluš, klu, klu, kluš, ne kluš, Klus. Nevím, jestli toto je klus. To je cval, podle mě. No, už jsem tam ten klus měla, kurník. <laughs> Já na to jdu hrozně zvrklé. Ty tam byl za ten klus. To nevím, co jsem provedla s tím koněm teď, jsem ho rozbila. Tak, teď jsem naklusala, ano. Ono to naklusání dost jako trvá, počkat, tady vůbec nevím, asi jedu úplně blbě, takže tady se <hým> nikdo nic neviděl, takhle by to asi úplně vypadat nemělo na závodech, ale hlavně, je, že jsme v správní linii teď. <hým> bože můj, to je pain. Uh, já, jak jsem, jak, jsem, zvykla na Star Stable a jakoby koňský hry, žádný jiný, jsem fakt jako dlouho nehrála. Dřív jsem hrála ještě jako před Star Stable, jsem každou chvíli hrála nějakou jako novou, jsem měla prostě strašně moc koňských her a hrozně moc jsem jich hrála, a jak jsem to střídala, tak jsem jako byla strašně snad, byla jsem schopná strašně snadno a tady to končí a já nevím, nebo nemám jít obráceně za ty vole. Byla jsem jako schopná strašně rychle se jako přepnout na to ovládání z té jiné hry, ale vlastně jak stárnu, tak já už jako je to pro mě těžší, jako už jsem, už, už jako by jsem si jako troufla říct, že už jdu do takového toho senilního věku. <laughs> Ach jo, no jo, je to, je to těžký s náma důchodcema. <kým> tak, tam máme dále trot, takže budeme dál klusat, díky bohu, protože jako ty přechody do klusů uh, jsou fakt pro mě jako náročný. Já, jak jsem zvyklá z toho seska, že do toho, do toho ty přechody jsou strašně rychlí, jo, prostě, že zmáčknete šipku a hnedka prostě klušete. Tady ten kůň, jakoby, než si překročí nějak správně do toho klusu, tak ono to trvá a já pak prostě Říkám, um, furt jede krokem, tak to tady prostě mačkám a najednou a prostě... <laughs> Dobře, tak uh, já vůbec nevím, jak je ta úloha dlouhá, ale v mým podání, v mým profesionálním podání, bude dva, dvakrát tak dlouhá, takže... Uh, furt klušeme, zaplať pámbu. Tak, tam máme znova walk, takže... Změnu z klusu do kroků jsme předtím problém neměli, takže snad to zvládneme. OK. Akorát ten krok strašně pomalý, takže já si ho dám trošku jako do rychlejšího kroku. Nepíšu tady, jakým krokem, takže zatím je to asi jedno, myslím si, že do budoucna, ale tam budou takový ty, nevím, jak se to řekne, řekne v češtině, uh, jak jsem neko nějak a, a hraju jenom hry, tak vím, že to jsou většinou jakoby collected a extended, ty chody, takže tady potom si myslím, že, nebo možná v těch vyšších úlohách, co jsou tam zamčený, to tak možná už bude, těžko říct, a dáme, máme zase trot, no tak to mě potěš, fakt, tak to si se... Ne, to zase bude. Hele, pojďme přejít takhle. Ne. Já jsem, a už, no, pozdě trošku. Hele, kentr, máme tu první kentr. Tak si nadsváláme. Nenadsváláme. <laughs> už nadsválal. No, Mara, až se mi teď z toho splašil nějak. Tak, uděláme si tady cvalovej kroužek. Ty brdě, no to je pain. To je pain pro mě. Tak, a tam máme furt cval, takže zatím dobrý, zatím zůstáváme, zatím nemusíme panikařit. Důležité je udržet se v té linii, tam máme trot, takže zase přejdeme do klusu. Jako musíme říct, že takhle ta drezura je fakt strašně povedená. Nevím, jestli toto je... Mhm. <laughs> ok, a už jsme už zase u toho. Už jsme za... A už klušeme, klušeme. <laughs> Ale jinak, jako ta drezura je hodně povedená. Já jsem takhle hrála drezuru v, ve starém uh, Riding Club Championship. Byla takhle podobně hezká, akorát, že tam myslím si, že bylo víc promakený, že prostě jsem vám v obrazovce, já mám skore tři, v obrazovce se vám ukazovalo, aha, jo, no, to jsem už to už jsem to zase obra, Na obrazovce se vám ukazovalo, jaký bude další chod, že jste nemuseli se tak otáčet kamerou, co jde dál a mohli jste se soustředit přímo jako dopředu, jenom jste tak jako očima uhnuli do toho koutu, abyste se podívali, co tam bude. No, skore mám fakt jako bídný na rovinu, fakt jako bídný. A zase jsme u toho postiženého klusu, já se z toho mě jebne. nebože, dej, ať už je to konec, už jedeme do středu, už by tady mohl být pozdrav a nazdar. No to byl pain, to byl pain, to, to já račejně nebudu zdravit, já zahambeně rychle teďkon odtryskám pryč. Ale jo, hele, odemklo se nám, odemkla se nám další úloha. V tom případě, kdyby se vám tohle videjko líbilo, napište do komentáře, zda chcete vidět v dalším videjku druhou úlohu. A já bych sem to potom kvůli té druhé úloze zapla. A teď se ještě podíváme teda po cestě tady dál. Tady teda máme ještě cestu úplně, když to je nějaký velký, je tu třeba mapa, mapu nevidím. OK, nebo minimálně, <coughs> minimálně m kem to není. Tam je máme další forest trail a tady máme teda nějakou tu budovu, která vypadá jak nějaký kostel. Jo, to jsou naše boxy. Tu máme ustájení, OK, OK, dobře, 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 no pojďme se podívat ještě sem, tam je totiž další budova, která mě teď jako docela láká a já se tady ještě podívám, jo, tady už se nic nepíše, no uvidíme. Tu je zase ještě nějaká takováhle jakoby uh, zastřešená hala. OK, to je fajn, to, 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 vypadá zajímavě. Vypadá zajímavě. A tady jsem si všimla, že je zase kruhovka. Takhle hezky u nějaký řeky nebo jezera, nebo nevím. nevím, nevidím mapu, nevím, jestli to je. Ale jo, vlivá se to do toho. OK, tu máme uh, nějaký jako levitující fotbalový míče. <laughs> Ok, takže tady máme dokonce ty i fotbalové hřiště. To, to, je hustý, to by mě vůbec jako v koněský hře nenapadlo. A tady máme teda další cestičku, takovou jako krosovou s překážkama. Ty brďo, viděli jste, jak jsem to pěkně před... To jsem vůbec jako nečekala, že takhle pěkně to přeskočím. Yeah. No, v tom musím říct, že v tomhle tom se jako začínám lepšit. Už neskáču, ne, nevím, co jsem na začátku předváděla, ono mi to nepřijde, jako že by to bylo nějak těžké, že by jsem se tomu musela učit. Vůbec jsem co jsem předváděla, že mi ten kůň jako těma zadníma škobrtal a nebo narážel placema, vůbec, vůbec fakt netuším. Každopádně tu máme rozcestí. Já bych to vzala zase takhle ještě tady podél té vody. No a to je asi, myslím, řekla bych, že všechno takhle z toho, co bych vám tu mohla ukázat, protože zatím navíc věcí se nenarazila. Můžeme se podívat, za ten kůň se může plavit. Dobře, tak právě na tuto otázku jsme dostali velmi rychlou odpověď. <laughs> to je škoda, to je škoda. Aspoň třeba nějaký jako místečko, kde by se ten kůň mohl plavit, nějaký vyhraděný, třeba tady, tady jakože přes tady tu říčku, přeplavat na tam ten ostrůvek. Uvidíme třeba do budoucna. Teď jsme rádi, že ten kůň jakoby skáče, jezdí a dělá scény, když má přejít do klusu. <laughs> já si to budu asi muset jakoby třeba trénovat víc. Jestli, jestli, budete mít zájem o další videjko, o další drezurní úlohu, tak já bych si asi takhle po této cestičce, takhle při výjíždčce, dala takovou jako rozcvičku, dala by jsem si tady jako takovou sérii přechodů z různých, jako ať už z kroku nebo z cvalu do klusu, protože ten klus jako fakt mi dělá problém, budu se muset naučit toho koně ovládat, protože tam vlastně musíte, ten kuň má jakoby víc rychlostí těch, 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 těch kroků a klusů a všech těch chodů. A vy si je určujete tím, jak dlouho jakoby, podržíte šipku dopředu a do toho, do toho dalšího jakoby chodu rychlejšího přeházujete shiftem. Uh, takže ono jakoby chviličku trvá, než jako podržíte ten krok do toho, do toho hm, rychlejšího kroku, abyste mohli přejít do klusu, nebo nevím, možná to jde i dřív do toho, do toho klusu přejít, ale teda mě to zatím jako nešlo. No, každopádně teď jsme teda tady lens v té úvodní hale, teda úvodní hale, v té tý, tý jízdárně první. A tady si ještě takhle jako na závěr přeskočíme. No, tak ta tu jsem přeskočila fakt jako bídně. <laughs> tak jo, to by bylo z dnešního videjka všechno napište mi do komentáře, jak teda se vám tohle video líbilo a jestli byste chtěli teda druhou úlohu z té drezury. A já se s váma teda dneska loučím. Mějte se krásně, užívejte si den a ahoj!